Ahoj lidi, tady Matt a já vás zdravím u dalšího dílu naší série z Let's Playu FIFA 13. A dneska tu máme zápas s Ligy mistrů, skupinou fázi, já nevím jak jsme na tom, myslím si, že jsme na tom docela dobře. Čeknu to, moment, statistiky sezóny, klubové soutěže, pohár mistrů, tabulka a najdem si nás, kde jsme, tady. No, čtvrtý, no já, když dneska vyhráme, máme jistý postup, yes, ok. Tak jdeme na to. Nějaký change v bráně. Takhle, aha, ukažme to. Abateho, toho kopíme, toho normálně kopíme příště. Až bude přestupový okno. Na něj skočíme. A Štěcha, 68 Štěchí, no. Super. Silva, nice. Uvidíme, ne, zase nám bude pršet, já nechci, aby nám pršelo. Se hraje nejhůř. Mně teda aspoň se hraje nejhůř, když prší a chčí a leje a pěkšoviny. Nic tohle dělat nebudem a jdeme na to. Zapomněl jsem se podívat na sestavu Milánu, takže si koupím, koho mají. Myslím, že tam mají El Shaarawy, jak se jmenuje ten týpek, vůbec teď nevím, ale doufám, že bude v sestavě, že si ho všimnem. Tak, ukaž nám sestavu, dneska si to výjimečně ukážem celý, od začátku ne, kecám. Jenom tabulku, jenom sestavu potřebuji. Tabulka mi uprdele, kámo. Já chci tyhle sestavu, aha, ukáž, tady Milan. Robinho a Pato, ok, El Shaarawy. To je sniper, tylo, toho bychom mohli koupit. On nebude ani drahý, protože je docela mladý. A my to rozehrajeme úplně v klídku naším stylem, začneme kombinací z obraní čtyřky až do zálohy. Tady to poděláme. Getse konkrétně. Já nevím, mě se nezdá, tylo, úplně... Asi ho pošlem na hostování Getseho a seženeme si nějakého lepšího pravýho záložníka, protože to, co se s ním... Nevím, přijde mi slabý strašně. Že ty hráči, co tam mám, vydrží mnohem víc. A první ohrožení. A Pastore. To tam hezky zaválo. Uvidíme, protože už teď má... Už tyhle nastupíme do zápasu, všichni jsou úplně fit a jenom ono. Zkusíme mu vynechat pár zápasů a pak ho tam zase dáme třeba. Třeba se to spraví, ale dal bych ho... Na, pojď Pastore, pojď. Wow, co to bylo? Jsem nechtěl, ale Jordi Alba, pojď pravečkou. Stáčela se tam dolů. Ne, že ne. Kolik máme vůbec golů se Zlatanem? To by mě teď zajímalo. Myslím, že tam bude tak 15 nebo 16, nevím. Já to vždycky zapomenu, potom v dalším zápase. Uvidíme. Uvidíme, třeba to nedáme. A... Tak to dáme jindy. Rychlá kombinace. Tukec. A centr. A pojď! Pojď, pusto! Aj! Co bude? Co? To není na... Ne, to je na ně. Ukaž. Stoper bude mít žlutou kartu. To je dobrý. Stoper se žlutou kartou. Ne, v 15. minutě. To je super. Uvidíme, koho koupíme. Určitě Abateho, určitě. Potřebuji pravýho obránce. To je tutovka. Když se mi uzdraví Volko, tak ho budu točit tady s Getsem, takže to je taky v pohodě. Takže jsem se možná unáhlil s tím hostováním, že jsem to tady rozvíjel. Ale... Koupíme nějakého útočníka. Au. Tak teď se předveď. Štěchíno! Dobře! Ještě, že mu na to nešáhl ten Luis. Kdyby mu na to šáhl, tak se mu nepočítá úspěšný zákrok. Takhle aspoň se mu zvýší hodnocení zápasu. Zlatan! Davida! Škoda. Takže určitě Abateho půlce sezóny a jak koho? Já přemýšlel o tom Balotelem do toho útoku, vy jste mi psali Aguera, ale Aguera je podle mě, jako líbí se mi jeho styl hry, ale já bych potřeboval spíš velkýho útočníka, vysokýho a Mario není ani tak pomalej na tu výšku, jakou má, takže určitě asi Maria vemem. Uvidíme, za kolik ho prodají, typu tak 35 míčů. Asi víc ani nebudu moc dát, zkusím si zažádat o finance, ale pochybuju, že mi dají druhou sezónu takový nějaký. Už tak někoho selíme, ne? Je, Mario. Jo, dneska mu tam nějak propadám. Štěchíno. Nevím, jestli to byl jeho gol, ale myslím si, že De Gea by to chytil. Ale každopádně to byla moje vina, protože jsem ho nechal utéct. Kašlu nějak na defenzívu v Itálii, no. Bože, ty vole, ještě budu dělat blbosti. Faul jo byl. Každopádně musí dozvačit zápas. Šup, hrajem. Zlatane, ty jsi dlouhý jak týden a nemůžeš ho přehlavičkovat. To tam třeba naběh Davidov. Počtě to. To si mohl chytit. Musíme srovnat do konce poločasu, musí ty održeníče, ale máme úplně drtivý. Pojď, laveci, kurňa, na laveci, jo, ježišmarja, já si budu muset upravit ovládání na ruční, protože to je šílený. Au. Tiago, chválil jsem tě minulý zápas. A dobrý, už zase. Pojď, dobře. Zlatan má. Pastore, pojď, vypadl to. Oh. Strčil mi tam nohu. Kevin. Prince Boateng. Shit. Sasha Pato. A Getse zase unavený. Do hajzlu. No. Nejsem spokojený s první půlí, to rozhodně ne. Ale... No, přemýšlím. Nějaký změnách, vůbec nevím, koho na lavice, takže kouknu se na lavičku, ale... Tyhle, proč se ho nemluví zase už? Už jsem se lekl, že se to seklo. Koho máme na lavičce? Maxwell, Nenê. Já musím toho Getseho sundat, on je nějaký tyhle, nevím, nějaký unavený moc. Musím ho... Teď to točíme, pojďte fakt. Já říkám, že když prší, tak se mi nedaří, ale co já s ním udělám? Tam to nejde změnit, to jde změnit jenom... Oni hrajou na dlouhý nákopy, tady na Pata a na Robinho. A my hrajeme úplně kombinaci, takže nám se snaží rozbourat náš styl hry. A to není dobrý. A proč nabíháte? Jdem nabíhat. Vysoký nátlak. Hej, vysoký nátlak. Tak. Vracička, pojď, co tam? Puch. Dělovky. Všude to lítá kolem, jenom do té brány, ne? Robinho, no, sundej ho. Pazíny, vole. Panzíny, panzaj. Okay. Sako. Dobře. Ježíš, proč tohle děláte, chlapa? Opatrně, tak jde, tyjo. Kdyby se mi zranil Silva, tak už to normálně vypnu a už nejde hrát, protože... Dobře, pojď. To jak já jsem hrál s tím Renés, tak suprově v obraně. Tak teď hraju úplně totální tušku. Já jsem obránil všecko. Ale jdeme, vysoký, krajně útočnou taktiku. Vytáhnu to až kolajně. Ale už, ty vole. PSG výchozí držení míče, do prdele. Tak, super. No to bude debakl. Tak, super. Tak, vykombinuj to, vykombinuj to. Jdem ven, jdem ven. Pojď to vidět. Což to pískl zase za ho... No, tak přesně do kouříka. Ježiši, oni se tam zase zabili. Ty vole, pojď vychytej ho, Štěchu. Dobře, ještě. Tak mě o nic nešlo, že? Já si ten zápas s tou Basilií určitě vybojuju. Chtěl jsem dát šanci Štěchově. Myslím si, že kdyby dal De Geu, tak je to asi... Možná to dá stejný. Nevím. To byly góly, které jsou zaviněny obranou. No, ale já se dneska jdu úplně divně. S René jsem hrál krásný fotbal a dneska to dopadlo tak, jak to dopadlo. Teda jako ještě není konec, ještě to může dopadnout mnohem hůř. To každopádně. Ale... Myslím si, že už to asi neotečíme. I když možná... Zázraky se dějí. Ale tady se nebudou dít. Co? A ještě on... Nevím, co zase proti nám písknul ten šulín. Sežral si hlavu. Sežral mu hlavu faulu. Laveci. Pojď. Pojď. Obruž ho nohy. A tohle je podle vás krajní taktika, krajní útočná. Tak karta, to je červená. Žlutá, může být rád. Takže 15 minut do konce. Mota, Mota. Určitě Pastoreho dolů. Tak to dáme. Tak, snad to teď otočíme. Pojďte! Ještě chynou ten balon a jdem hrát, dělej. Tik tak, pojď Zlatan. Ale tohle není krajně útočná taktika, ty vole, že jsou všichni nalezli. Super. Teď Silva, ne, to byla Laveci, teď je to Silva, teď to podělal. Dneska to nejde nikomu. Dobrý, Štěch, dobře. Do té lajny, dělej. Tak, už to šlápni do koní. No ta čerstvej, pojď! No, Milan se mnou dneska hraje psí kusy, takže dneska jsme to asi lůstli. Co to písk zase? Jo, offside, to mám štěstí. No, vystřílí si ho konečně, no, 2 góly mi dal. Musím říct, že jsem si to podělal sám asi, no. Obranou hru jsem dneska vůbec nezvládl, ale ještě furt je tu šance dát aspoň ten jeden gól čestnej. Hej, to si mohl písknout ty šulíny, když jim pískáš všechno. Zelený šulín. Pojď! Bože! Dobrý! Bohu! Ten tam zapad. Jdem ho, a jdem. Utočíme to ještě, pojď. Ten tam padl jak ulitej. Ale... Ještě jeden, chce to ještě jeden, chlapi. To hajzlu, proč tam neběžel? Proč mi běžel do středu hřiště, když tam jsem mohl běžet já? Ty jsi taky ocásek. Ty vole, dva jste. No tak ale. Štěchino by to měl, kdyby to šlo do brány. Paziny, to je pazinga. Pojď 3 minuty. To je dobrý, to je akorát, aby jsme se rovnali. Zasek. Silva. Do prdele, Silva. Dobrý, to ještě stíháme, to ještě nebude konec. Docela se mi to teď začalo lagovat u konce. Ah, škoda, ty kdybych to nelaguj. Prdele. No nic. Hráli líp, jako přiznejme si to. Ale já jsem taky nehrál. No, já jsem hrál tušku. Ale Štěchino 7-8. Dobrý. 7-8, aspoň nějaký pozitivní hodnocení má. A já se s vámi rozloučím. Moc děkuju, že jste si koukali. A doufám, že se vám video líbilo. A jestli se vám líbilo, nezapomeňte odebírat, lajkovat a komentovat. A samozřejmě sdílet. A u dalšího Let's Play se vás těším. Takže zase někdy ahoj. Ahoj lidi, tady Matt a já vás zdravím u dalšího Let's Play z naší série FIFA 13. A no, co dneska? Dneska tu máme zase pár zápasů, který určitě odsimulujeme nějaký. La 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 hula. Já bych zase dal asi ten. Teď na tyhle se, no ne, budem hrát. Já jsem teď si dal závazek, že budu hrát všechny zápasy. Tak nejdem. Odehraju to sám, budu to simulovat a nechám tam se Štěcha, udělám pár změn. Getse na lavičku, dáme tam Neného a dám odpočnout Pastoremu a dám tam Motu, Štěcha do brančičky, tak. 69, nebo 68 minut je, nevím teď. Areola. Počkej, oni ho chtějí koupit, ale on je stejně sračka. Ta, on je stejně špatný. A Volko, ty vole, už se uzdrav, prosím. Kostrčuje, nemůžeš kakat teď. Nic. Jdeme na ně, vlítneme na ně, do jaký je počasí. Jasno, super. To by mohlo být. Jejich se stávám vůbec neznám. Vůbec. Nějaký penaltičky, zkusíme. Oho, dobrá. Já jsem poslouchal jenom, co tam říkají v pozadí, ale tady to jsem nerozuměl. No, vlítnem na ně. Vlítnem na ně jak dáni. Roztrháme je všechny na kousíčky, úplně na mikrokousky, protože po tom zápase s Milánem jsem docela zklamaný, protože jsem hrál úplně špatně, takže dneska to musí být o něčem jiným. Musíme trošku víc kombinovat, chlapci kombinujeme. Jaká ta kombi tam musí být. A hlavně ta pojistka v té obraně, jako byla v zápase s Renés. Předchozím díle. Jaký jazykolami na mě. Pojď Davide. Tyjo, to byla tečovaná, škoda, že tam nezaplulo. Tak. Musíme dneska vyhrát, dneska budeme 3 body, jinak budu morálně v fajzu. Jordi Alba, dobrý. Dobrý. To je taky dobrá posila, jste mi dobře poradili. A ty vole, pojď tam. A Štěchínov v bráně, uvidíme. Chtěl bych ho poslat na hostování v půlce sezóny, aby hrál furt. A nejenom občas, protože já ho tady nemůžu postavovat na všechny zápasy. A tak třeba do nějaký anglické ligy, kdyby šel do nějakého týmu za středu tabulky, kde by... Oh, tyč, ty vole. 20 metrů, nebo kolik to bylo, 25 možná, maybe. Ano, pojď, na věci. Mota. Mota střelec z Milána, to byl úžasný gol. Určitě koukněte na předchozí díly, jestli jste neviděli. A já jsem se v předchozím díle zapomněl zmínit. Super. Jsem se zapomněl zmínit o soutěži, která bude probíhat